co je, vole? Takže je tam ten dvě, jakoby míň. Podívejme se dál. Ty vole, tak to je prostě mega. Jako ty hudba, rýmy, rakety. Vizáž, to je... Já mám pomalý boty. Co mám to tam finish? No? Oh, trakil. Přesně mě pingovat, vole. Stojím přesně asi tak 3 vteřiny, tak jako... Nech ti nejebe, bráško. Tak jako znetahy arms do lolka, tady nebudu mentorovat další sráče, ale... Lol. Okej. Okay. A tak nikdo nemusí vidět, že to hraje má. Nebo jako, že to hraješ. Já srandu.